Základní a umělecká škola Roberta Schumana až vás srdečně zve na putování barokem, které začne 20. listopadu 2013 v 16.00 a v 18.30 v koncertním sále AKS a pokračovat bude i v kinosále. Přijďte společně s žáky a pedagogy Zušky ochutnat barokní hudbu, divadlo i výtvarno 17. a 18. století.